Strana 51 před druhým cvičením je další žlutý rámeček a ten je o převodu z decimetru na centimetry a zpět z centimetru na decimetry. Video nám to ještě více ukáže. Tak, co jdeme převádět? Decimetr rovná se, jeden decimetr rovná se, kolik centimetrů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 centimetrů. To je jasný, to jsme věděli. Ještě jsme si to ukázali. 1 decimetr rovná se 10 cm, ale teďka pozor, 2 decimetry, kolik se to rovná cm. Takže když 1 decimetr rovná se 10, tak 2 decimetry je dvakrát 2x víc, 2 x 10 rovná se 20 cm, 2 x 10 cm rovná se 20 cm. A co takhle 86 decimetrů rovná se, to je vlastně 86 krát víc, 86 krát 10 centimetrů rovná se, ano, když násobíme deseti, k násobenému číslu připisujeme 0,860 centimetrů. Tak to bylo z decimetrů na centimetry a teď očekávám ještě zpět z centimetrů, 10 centimetrů, rovná se kolik decimetrů, no tak to je celý tohleto jeden decimetr, ten se skládá z deseti centimetrů. Tak a teďka 20 centimetrů, kolik je to decimetrů? Jeden, 10 centimetrů rovná se jeden decimetr a 20 centimetrů to bude desetkrát méně. 20 děleno deseti, škrtáme menulu, to by měly být 2 decimetry. Aha, je to tak. No a co 860 decimetrů? Převádíme z menších jednotek na větší, dělíme deseti, 860 cm děleno deseti, rovná se 86 decimetrů bez vat. Tak tyhle ty převody už začínám chápat, podívám se na druhé cvičení podle vzoru doplňte tabulku. Tak já si ještě tady převádím centimetry na decimetry. Ještě si to zopakuj. Z menších jednotek na větších, protože 10 cm rovná se 1 decimetr, takže dělím 10. A protože 1 decimetr rovná se 10 cm, tak z decimetru na centimetry násobím 10. Jo, takže z decimetru na centimetry. Tak takhle budu násobit 10. Podívám se. 43 decimetrů rovná se, to je 10 krát víc, je tam 0, 430 cm a nahoru z centimetru na decimetry dělím 10 430 centimetrů rovná se 43 decimetrů. Fajn. Takže jdu převádět 27, 27 decimetrů rovná se a převádím na centimetry. Takže decimetry na centimetry násobím 10 270. 270. 920, 920 centim, rovná se a převádím na decimetry. Podívám se sem. Z cm na decimetry děleno 10 0, pryč 92 decimetrů. Tak. Násobím deseti 400. Dělím 10 4. Tak tohle už bych Dál zvládnul, pro jistotu se podívám. Jo, tak tohle mám dobře. Já si to jdu ještě víc procvičit tady na to IC. Takže z nabízených možností vyberte správné řešení, tak aby platila rovnost. Z decimetry budeme převádět na centimetry. 45 decimetrů na centimetry. To je z větších na menší to budeme násobit deseti, takže hledám 450 cm. Zasvítíme zeleně? Jo. 210 cm na decimetry. Dělím deseti, 21 decimetrů. 94 decimetrů na cm násobím deseti, 940 cm. Tady. 80 cm na decimetry dělím deseti, Aha. 63 decimetrů na centimetry, 630 centimetrů. Jo, pozor, decimetru, takže hledám dál. Tady, tady. Tak, a teď vy napovídejte mi. 170 cm rovná se, převeďte to na decimetry. Tak, násobíte nebo dělíte? Aha, dělíte k 10, 17 decimetrů. 32 decimetrů na centimetry těch centimetrů bude víc, takže to jsou menší jednotky, takže to násobíme desetí. Jo? Aha, říkali jste 320 centimetrů. 890 cm rovná se 89 decimetrů. 53 decimetrů rovná se na centimetry 530 cm. 760 cm na decimetry 76 decimetrů. Fajn. Takže na tomhle videu jsme se naučili převádět decimetry na centimetry a zpět centimetry na decimetry.